Ahoj, ahoj. Po několika měsících a pouze se vracím opět k asasinovi. Jeden čas jsem měl ukradený účet a než se to vyřešilo a vrátili mi ho, tak to trvalo, ale zaplať pán ušlo to. I když jeho reakce byla zpomalá, docela si myslím, že mohli povídat víc jak jednou za týden. Nicméně za to děkuju. A hele, co tam mám, mám noviny, všechno funguje. No a z toho asi už si pamatuju úplný hovno. Takže tu mám nějaký questy. Nějaký zkušenosti body získám, uvidíme. Vedlejší questy, jdeme na něj. Je vidět, že ta hra prodělala pár změn. Grafice asi k lepšímu. Ale nároky jsou vyšší, opět i na procesu, ale běží to přibližně stejně, já nevím, komp. Já to přes malinká kvůli poškodně, to nevím proč, jsi mi to nechtělo ještě nějak přeinstalovat. My syny! Why didn't you come searching for me? I was locked in a cell for days. Nacht, where's the ring? Okay, calm down. Rashidi has it. Who is this? This is my brother. Gonna help us find the ring. Are you serious? Okay, yeah. Why not? I've got time. Ha! Luck is always on your side. Isn't it, Oba? If it was, I'd have my ring. Our ring. Yes. Yes, that ring is worth millions of drachmas. Cleopatra would lay you if you gave it to her. We should check for our other brothers. They have the ring. There are bandits all around here. I'll start there. Rashid went south. Likely ran into those bandits camped by the Sphinx. The fool. Rashid is in danger. I have to get him out of that bandit camp. Pozor, ale mám takový pocit, že se mi určitě zjeví někde. Zjeví. Šup, pojď. Kamhle. Takže se tady neběhá. Musím se na koně. Takže se tady neběhá už se shift. Skáče se autem. Bude chvilku o zvyku. Snad ne na dlouho. Ne, ty menší záškuby nechápu. Ještě jsou trošku nepříjemné. Jede to. Jede. V tomhle to mají fakt vychytaný, jak na to. Véčkem přivolej sen. Že je to tady, jo. Tak jo. Nevím, co si přesně můžu dovolit. Vypadá to, že zrovna nejsem potichu. Jo, něco se z ní lutí, jasný, jasný, tady se něco vyrábí, co si vzpomínal. Wow, to ani nevím, že mám takovouhle věc. To míření
את הרצון הראשי. Ale dobrý. Aspoň to není easy. Hru jsem určitě rozběh na klasiku, to znamená normální úroveň. Já přeci jenom... Přeci jenom nějak jako netoužím dohrát něco na ultra, dokud si to neskusím. Rashidi? Nějakou náruky. Hardcore, to nepotřebuji. A něco prosvítá, jestli to textura. Jo, to je nějaký světlo odražený. Možná špatná textura. A vypadá to, že ho mám někam odnést. 13 metrů do řitě, nebo je to ta moje značka, kterou jsem si dal, když jsem jel. Když jsem to zkoušel zapnout. Aha. Já už si vzpomínám, proč mě to tak bavilo. Ta hra je rozhodně dobrá. Jako v těch fightech. Čas je takový náznak, jako že by mohli to mi padnout, ale po 60 nejde. Se podívám na mapu. Je tady mapa? Je tady mapa. Jak se v ní... Jo, obyčejně se v ní. Dobře. To beru. Ale... Zabij. A to mám zabitý, vybitý. Probitý. Trošku nechápu. A se jenom opustit a dál. Což by nemuselo být tak těžký, ne, sakra. This ring you have found is certainly sought after. You know about the ring. Oba and Nepti said you might be in trouble. I think you would all be better off giving up this life, hmm? We could, if we had the ring. Wait. You mean you don't have it? Turo punched me straight in the face and took off to the Haemon tombs to trade it. Who is Turo? A brother? Of course. I will go make sure he's alright. Go back to your brothers. Be safer with them. Hardly. Dobře, no a já si myslím, že bych si tady mohl trošku pohrát s nepřátelem, až to, co tady jako chybí. Hustý. Mě zajímalo, jak se dělají šípy, protože to mi dojdou. Tě. Ty, že jsem si vzal na pomoc toho. No, ptát se toho opravdu nechci. Jo, tak to nechci, to fakt ne. Jo, vtipný. Mě zajímá jenom jedna věc, jak si vyrobím další šípy. Vybavení. Tady mám něco, co jako asi už... Ty krá... Oh.
hraje fakt na začátku. Stále. Proč ne, jako? Já jsem trošku holej. Takže se šéfíkem to nebude tak jednoduchý, to si vzpomínám, ale... Jo, zase. Lezení složitý. Můžeš při zemi? Jo, včas jsem dal skrčit. Není už, jo. Je tamhle. Tady obejde. A počkej, kdybych se vracel. Zkusíme se nahoře. By mohl být ten šéfík snad. Šípy. Jo, automaticky se dala dobrý. Málo se zapomněl, že mám asi na věci. Čekám zázraky od toho, ale... Jako jde spíš o to, abych měl ty šípy, ty vole. Ježiš, tady bude koři zase úplně ve všem. No jo, jsem to tady vybíral kdysi. To mě trošku nudilo. Jedno bossa jsem tady zabil teda. Pardon. První hru jsem teda nás asi moc nehal. První quest. Stavení bych potřeboval. Se vyrábí šípy, jo. Okay. Je zavraždět. Dobře. Skryt se šplhá, změnit vybavení.
Změnit vybavení. Dobře, co dělá vybavení? Louče, beru. Jedec na pětce, na trojce. Jo, na trojce je tohle. Ale jak se vyrábí ty šípy? Jak jsi teď po cestě, no. To mě asi moc neužije. Já to říkám GTAčko, ty jo. Asi taky není nejlepší. Spíš mi překvapuje, že jsem nezabil všechny, jo. Prostě není úplně. No konečně. Nechci ho sebírat, sakra, já chtěl jen kořist. Ještě není splněno, to chybí. Vybrat poklad, ještě jeden poklad tu musí být někde. Nemám nějaký speciální vidění nebo něco, nespomínám si, ty škoda, že to není strý. To by mi mohl někdo poradit. Ale bohužel nejsem známý. Ale jeden poklad, je to poklad. Jo, byl to poklad. Zkušenosti máme. O, že bych byl zrovna nějak moc na to, kolik mám. Hezdej. Západ slunce fakt hustý. Máš přijít ke mně, ne? Zkus nahej, no. Tak. Jo. Takže přijď křivké stahy. Najdi tu... Tuna. Následovat. Jako nemá problém s následováním, ale... Jo, jasný, už vidím ucho. To dalo, jeden šíp, jo. Nemusím slejzat. Tomu říkám jako... Mile. Já jsem si skoro jistý, ale jako nemůžu to říct na 100%, ale prostě skoro jo, jako. Že prostě to nešlo. Nazdar, kucí. Dalo se sama pokecat, ale já to chci vzít trošku jakoby už. Jako po těch questech, no.
vychutnávání si přijde, tak vlastně ne teďka, musím se trošku rozehrát. To jsem docela trošku koncernován z toho, ty vole, že nemůžu robit šíp. Jak se to doprodale dělalo? Kde se to dělalo? Dobře, poslechnu. Můžem. No, řeknu to jinak, tam bych se měl se na Blake'a k hůl. Ale chápu. Looks like the bandits caught up, but crossed some hyenas. Tura among the dead. Já si myslím, že tadyhle prolezu. No, víš, že. What's this? Ah. His hand was eaten. The hyena must have swallowed the ring too. Ah, this is absurd. No. Hezky. Takže asi se podíváme, co tady je. Jaký poklad? No, je možný, že jsem tady byl, já už si fakt nepamatuju, kde jsem byl a kde jsem nebyl, já to hrál před půl rokem, že jo? Už je možná víc jak půl roku. Jsem si doplnil elektronickou cigaretu. Takže sorry za to zdržení. Myslím, že mě to bude stát jenom pár minut uploadu za pár dní, za týden, za dva, ty, až to půjde. Možná se to vystřeje. Čím ona ta minuta je? Pár set giga. Mega. Myslím. Fakt nevím. To je. No, asi dáme quest. Udolí králu, Sinai, hezký. Najdi. Jo, aha. A to by mělo být tady, jo. Dobrý. Čekal jsem, že tu hru nebudu moc jen tak identifikovat, že to byl kola díl, ale těm hráčům jdou fakt vstříc. Trošku teda, pokud to vidím dobře, tak ty stopy mizí během tak 5 vteřin, možná, že to není ani 5 vteřin, jo, to je velká škoda, určitě. Pouště to mohlo být třeba herní 2 hodiny, možná 3, klid, možná i víc, jo. Potom mizení se dá nastavit, že jo, si myslím. To už jsem tady, jo, ta mapa není tak hodná, nebo já nevím. Mami. Sena mi to pomáhá. Ale no tak. Já chci bojovat jenom s jednou hyenou. No, zbraně mám opravdu dobrý. Jo, potvrdit zabít, musím. Ten má. To kilák. A já jsem vozím tady toho idiota. Tady budeš hrát, pušť. Toho koně jsem si taky chtěl vzít, ale no, to pušť se hodí tohle. Fakt chyláček bude hodně rychle.
ani na cestě život. Je už noc, nebo není noc? To je měsíc. Ale hezký měsíc, to by v čum měl, tyhle, tak je fakt luxus. Nicméně furt si myslím, že ta hra je jako moc světlá. A to má filtr kontrast, jsou na ně daný, aby byla tmavší. No tak to by si stalo. Dobře. Jeden vedlejšáček, uvidíme, kolik bude XP. Jsem dostal 600, což nebude ani zázrak, ale... Expometrem to hnulo, takže... Tato tyšku by poradí, při tom spuštění, jak chvilku bylo, tak se nějak... se děje. Pojďte holky, musíte asi nebezpečně jít v noci, co? I pěšky to velice slyšné. Ještě s tím lezením. A jako fakt jsem zapomněl, jak jsem vlastně se nekry nebyl leze. A to dobrý. A to fakt dobře. I have bad news. You lost the ring? You lost the ring? You lost the ring? Turo is dead. Oh, tragic. And the ring? Yes. Quite unfortunate. And what of the ring? Did you find it? I found it. Did you not hear me? About Turo. This mess is their fault. Give it to me. My Magi, come on. These men are ungrateful. It belongs to me. It is mine. I am the one who does all the work. Give it to me! Hand it over. Kluci, neznám váš příběh, ale myslím si, že by vás nejradši zabil všechny tři. Protože fakt nechápu, či je ten prsten, ale... I should be on my way now, brothers. Are you not sad? Your friends have died. In Giza, a friend dies every day. Tak tohle to bylo už znát, protože si myslím, že je to 10 000 do dalšího levelu vždycky. Takže tohle to bylo znát. Najdi a zabij pachatele. A to něco dostanou, že jo? Zkusíme to, zkusíme to. Není to žádný questík, ale... Není tady něco jako time čekat? Myslím, že se dalo nějak čekat, ale ty ve, jak? Nebo jsem jezdil fakt v noci? Na nějaký nocleh, nevím. Jo, jasně. 19. Whoa.
co? Ještě, že mám ty věci, ty. Uhybej ty, když jako dávám uhybat, ta hra je zpomalená na tyhle ty věci, jako. Oni utočí zpomaleně, ale díky tomu, že utočí zpomaleně, tak já taky se zpomalím. Tak, tohle to je špatný. To dám, ale... Dobrý, dal jsem. Jsem do hlavy. Ajaj. Asi budu brát tomu lidi do ruky furt. Ty. Jenom krátký zmašnutí. No, dobiju je a musím zjistit, kde se toto řeší. Kde? Ty krása, to mi dal. No, možná, že už to přicházím na chuť. Ty vole, ty kopy jsou zlý, ale ještě on to chápeče. Ono vlastně jde o to furt mačkat uhyb a skoky a když jsem okolo, tak je super. Na koně po mě půjdou, jo. Hlavička, přesně ta. Hotovo snad. Tak jo, tak jsem udělal levely, které jsou fous níž než já. Na tvrdo. To není špatný, ale ty fakt nemám. Ty šípy. Mám všechny ty. Kde jsem je vzal, řekni. Kde jsem je kurva mohl vzít? This is suspicious. Zabijte pachatel. Aha, já je zabil dřív než... já je zabil ještě dřív než to, než jsem vzal ten úkol. Byli cestě, vole. 10 metrů za něma ležel ten týp. Tyhle jsem šel pomstit. Za to. No, tak. Řekněme, že to není bylo tak strašný. Ale rozhodně už se do toho spát nebudu za 10 000 XP. Jako. fakt bych jako vybavení. Vyrobit čípy.
si přizouvám. To mě nějak nebere. Ty šípy. Tady fakt nemám co na výběr, jako to. A tady je výroba vylepšena. Nezbývá nic materiálu. A to už mám úplně na maximum poškození, střelecký poškození. Nemám. Hezky letáč a potom mě nějak. Legenda? A legenda je nezajímavá. No, trošku zimínka, ale to musím mít. Asi to na chvíli přeruším.